Televize Light Channel uvádí zprávy ze světa a Bible. 2. února 2018 akciový trh Spojených států klesl o 666 bodů. Denní zprávy New Yorku komentovali ono záhadné číslo 666, cituji, Dow Jones se ďábelsky potopil. Konec citátu. Jak se dalo očekávat, na internetu se objevily spekulace, zda má tento pokles o 666 bodů jakýsi skrytý duchovní význam. Byla to předzvěst příchodu zlých věcí? A o čem je vůbec číslo 666? Protože toto záhadné číslo se objevuje v Bibli, v knize Zjevení. Ti, kteří věří biblickým proroctvím, o něm často mluví. Populární odpověď říká, že 666 je znamením šelmy a že jednoho dne bude technicky implantováno do hlav lidí a rukou. Jiní se domnívají, že je součástí čárových kódů. Je tedy na místě toto kontroverzní téma objasnit. V Bibli krále Jakuba, kterou držím v rukou, se číslo 666 jedinkrát objevuje v knize Zjevení, v kapitole 13, verši 18. A píše se tam toto. Zde je moudrost. Kdo má rozum, ať spočítá číslo té šelmy. Je to číslo člověka. A jeho číslo je 666. Na základě tohoto biblického verše je zde několik faktů. Za prvé, abychom téma pochopili, potřebujeme moudrost. Za druhé, 666 je konkrétně nazváno jako číslo šelmy a číslo člověka. Za třetí, 666 není znamením šelmy. Pokud čtete pozorně knihu Zjevení, je velmi zřetelné, že znamení šelmy a číslo šelmy jsou dvě naprosto odlišné věci. Důkaz najdeme ve Zjevení kapitole 15, verši 2. Tento verš mluví o božím lidu, který vítězí nad šelmou a nad jejím obrazem a nad jejím znamením a nad číslem jejího jména. A tak tedy šelma, její obraz, její znamení a číslo jejího jména jsou čtyři oddělené věci. Fakt číslo 4. 666 je nejen číslo šelmy, ale je to také číslo jejího jména. Z božího slova tedy víme už pět faktů o čísle 666. Za prvé, potřebujeme moudrost, abychom tomu porozuměli. Za druhé, to není znamení šelmy. Za třetí, je to číslo šelmy. Za čtvrté, je to číslo člověka. A za páté, je to číslo jejího jména, neboli jména šelmy. A samozřejmě tou velkou otázkou je, kdo je ta šelma v knize Zjevení. Možná budete překvapení, ale když si vygooglujete, čemu věřili ohledně šelmy protestantští reformátoři, jako byl Martin Luther, zakladatel luteránské církve, John Wesley, zakladatel metodistické církve, nebo John Calvin, přední vůdce presbyteriánské církve, tak zjistíte historické důkazy, že tito dávní protestantští reformátoři spolu s nespočetným počtem protestantských teologů věřili, že šelma v knize Zjevení je systém římskokatolické církve. Chci zdůraznit, že to nejsou lidé, protože v dějinách a dodnes je mnoho věrných katolíků. Ale je to systém, který nesouhlasí s prostými pravdami Bible. Dnes je římskokatolická církev nejbohatší, nejmocnější a nejvlivnější a nejvíce politicky aktivní církev na této planetě. Současným vůdcem římskokatolické církve je papež František, který je také nejpopulárnější osobou na celé planetě. Takže hovoříme o nejmocnější církvi na zemi a nejpopulárnější osobě na zemi, jejichž učení následuje více než 1 miliarda lidí. Číslo 666 je jedno z mnoha identifikujících charakteristik šelmy ze Zjevení kapitoly 13.
Číslo 666 je poslední identifikující charakteristika této kapitoly. Jak jsme už viděli a četli, je nazváno číslem šelmy, číslem člověka a číslem jejího jména. V knize Zjevení může jméno vyjadřovat charakter osoby, jací jsou uvnitř, nebo vyjadřuje titul. Víme, že může vyjadřovat charakter, a to podle Exodu, kapitoly 34, verše 5 až 8, kde Bůh zjevuje své jméno Mojžíšovi tím, že mu odhaluje svůj charakter. Také víme, že to číslo může vyjadřovat titul, protože Zjevení 19, verš 16 říká toto. Na plášti a na svém boku má napsáno jméno, a to jméno je Král králu a Pán pánů. Tedy jméno Král králu a Pán pánů je titul, ale je taktéž jméno. Jméno Ježíše. Jeden z historických titulů, neboli jmén papeže, je Vicarius Filii Dei. Je to latinské vyjádření, které v překladu znamená vikář syna Božího. Ti, kteří máte rádi historii, tak to samé vyjádření bylo použito ve starém dokumentu Konstantinovi Donace, který minimálně 10 papežů bralo za autoritativní. Titul Vicarius Filii Dei má tento význam. Vicarius znamená náhrada za. Filii znamená syn a Dei znamená Bůh. Tedy doslovný překlad Vicarius Filii Dei nebo Dei znamená, že papež je náhrada za syna Božího na zemi. Ve Zjevení kapitole 13, verši 18 je napsáno, že proto, abychom dostali číslo 666, musíme to číslo spočítat, abychom ho dostali. Znovu to přečtu. Zde je moudrost. Kdo má rozum, ať spočítá číslo té šelmy. Je to číslo člověka a jeho číslo je 666. Pokud se podíváte na ten titul Vicarius Filii Dei, a pokud spočítáte římské číselné hodnoty jednotlivých latinských písmen, jako například V se rovná 5, C se rovná 100 a tak dále, a pokud čísla správně sečtete, vyjde vám číslo 666. Znovu říkám, že číslo 666 je poslední charakteristikou dlouhého seznamu identifikací šelmy ze Zjevení 13. A spolu s dalšími charakteristikami také sedí na papežskou moc. Co tedy Zjevení kapitola 15 míní, když je napsáno, že Boží lid zvítězí nad šelmou, jejím obrazem, jejím znamením a nad číslem jejího jména? Co to znamená zvítězit nad tímto číslem? Především to znamená, že nemáme dovolit papežovi, který se prohlašuje za oficiálního mluvčího Boha na zemi, nemáme mu dovolit, aby autoritativně vedl naše životy mimo písmo. Ale také to má hlubší význam. Bible říká, a cituji, že 666 je číslo jejího jména. A jak vidíme také v Exodu 34, verši 5 až 8, jméno také vyjadřuje charakter. A Genesis kapitoly 1 a 2 nám jasně říkají, že člověk byl stvořen 6. dne stvořitelského týdne a že Bůh 7. dne odpočinul. 666, což není ještě 7, představuje trojnásobný padělek, kdy lidé upřednostňují člověka, jeho vůli a jeho cesty nad Boží vůli a Boží cesty. Všichni musíme zvítězit nad sklony vyvyšovat člověka, včetně nás, a dát Ježíši Kristu a jeho slovu první místo. Zjevení kapitola 13, verš 18 říká, zde je moudrost. Kdo má rozum, ať spočítá číslo té šelmy. Je to číslo člověka a jeho číslo je 666. Na závěr,
Nebojte se, pokud akciový trh klesne o dalších 666 bodů, místo toho dejte Ježíše Krista, jeho lásku a jeho slovo nade všechno.